Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou Š2. Začneme prvním cvičením, kde čtete zadání. Ano, slyším, že jste přečetli. Přečti sloupce. Tak budeme číst sloupce slov, do kterých se nejdříve pustíme společně. Tak prosím, nádech. Šíma. Míša, nahlas všichni. Saša. Dáša. Výborně. Druhý sloupeček. Šije. Píše. Suší. Tuší. Pozor na třetí sloupeček. Celé slovo najednou. Šíp. Koš. Šok. Šum. A poslední sloupeček. To jsou náročná slova. Tak nebudeme spěchat. Nádech a nahlas. Vašek. Šašek. Šípek. Sešit. Výborně. Zvládli jsme první čtení. Nyní si přerušíte video. Jednou, dvakrát si to ještě přečtete a pozor, k obrázkům najděte vhodná slova a třeba barevně to označte, ano? Tak prosím, přerušte video a dejte se do práce. Zase se vraťte. Tak fajn, máte hotovo. Tak se podíváme na ty obrázky. Tak tady vidím dívku a ta by se mohla jmenovat jak? Nápověda. Tak někdo máte, že je to Míša. Někdo máte, že je to Saša. A někdo máte, že je to Dáša. Hele, tři varianty řešení. Dobře. No a jak se tedy jmenuje tenhle ten kluk? Jo, že to může být Šíma. Ale také to může být Míša, ano. Buď tohle může být Michala, a té se říká Míša, nebo to je Michal, a tomu se také může říkat Míša. A Saša to může být vlastně také. No, tak tady je hodně řešení, hodně variant, ale všechno je správně. Tak, jdeme dál. K tomuto obrázku patří slovo. Aha, a kde ho najdu? Druhý sloupeček, druhé slovo. Píše. Jedeme dál. Tohle prádlo se na té šňůře suší. Tak, děkuji za nápovědu. A ještě dva obrázky. To je koš. Odpadový koš, odpadkový, tak. A ještě jedno slovo. No, a kde to je napsané? Úplně na konci. Sešit. Výborně. Tak, sliboval jsem ještě procvičování, tak jdeme na to. Bude to ubíhat. Soustřeďte se a čteme. Šíma. Míša. Saša. Dáša. Šije.
píše. Suší. Tuší. Šíp. Koš. Šok. Šum. Vašek. Šašek. Šípek. Sešit. A šímu už jsme měli. Výborně. Tak ještě jednou jsme si to přečetli. No a půjdeme na závěrečné cvičení, kdy si to přečteme, ano, jako text malými písmeny, ale pozor, vidíte, že některá písmena zůstala velká. Šíma, Míša, Saša, Dáša, Vašek, ano. Jména si ponechala velká písmena na začátku. Tak přečteme, ale tentokrát budeme číst řádky. Dupněte hlasem na první slabiku, ano? Nádech. Šíma, šije, šíp, Vašek. Druhý řádek. Míša, píše, koš, Šašek. Třetí. Saša, suší, šok, šípek. Čtvrtý řádek. Dáša, tuší, šum, sešit. Takhle přečtené, jako kdyby tam byly i nějaké věty, že jo? Tak a tím jsme neskončili první cvičení. Teďka video ukončíme, ale v následujícím videu se podíváme na další interaktivní cvičení.